Jak meditovat? Když meditujete, zaujměte pozici, která je pro vás nejpohodlnější. Nemusíte provádět žádná tělesná cvičení nebo zkroucení končetin. Odpočívejte a relaxujte. Celkově se uvolněte. Končetiny, hlavu, krk, obličej, a to až do stavu úplného uvolnění. Chci do vás vtisknout myšlenku, že by tato meditace měla být stejně snadná jako přechod do spánku. Účelem meditace je umožnit vašemu celému vědomí překročit hranice rozumu a úsudku. Existují učitelé, kteří vám řeknou, abyste si něco představili. Jakmile si něco představíte, můžete si být jisti, že tento způsob nepovede k ničemu jinému, než k vytvoření nové říše, stvořené vaším vlastním myšlenkovým procesem. To, co vám tato meditační metoda poskytne, bude úleva od myšlenek a napětí vytvořeného tlaky vašeho ega. V takto vytvořeném světě představ nemusí, ale může ego zůstat aktivní. Před zahájením meditace si uvědomte, že se chystáte navázat kontakt s božským vědomím, jak ve svém vědomí, tak i mimo něj. Božským vědomím, které je v důsledku uvnitř i vně vás. Vyvolejte si v duchu obraz toho, co pro vás božské vědomí znamená. Vždy pamatujte na to, že to, na co myslíte, je to, k čemu se naladíte. Vaše myšlenky jsou reflektory, které naváží kontakt s tím, co hledáte. Pamatujte, že každá myšlenka má ve vědomí vlastní vibrační frekvenci. Věřte tomu, vězte, protože je to pravda. Čím duchovnější je myšlenka, tím vyšší jsou vibrační frekvence. Formy vědomí stělesněné slovy nejsou viditelné, ale jsou specifickými entitami bytí. Mají v sobě vědomí života. Přitahují se k podobným formám vědomí. Stejné přitahuje stejné. Myslete na psa a představte si, co pro vás znamená, a vaše myšlenky se naladí na psí plemeno. Přemýšlejte o univerzálním vědomí nebo božském životě s pochopením toho, co to pro vás znamená, a vaše myšlenky se přesunou do univerzálního vědomí božského života. Pokud jste plně pochopili vše, co se vám snažím říci, budete vědět, že vaše meditace dosahuje svého cíle. Vězte to a uvidíte, jak vaše víra roste. Vaše víra zůstane slabá, protože pouze doufáte, nebo toužíte, nebo chcete se magneticky naladit na vědomí života, nebo díky cvičení chcete získat nějaký užitek. Nevidíte,
jak pozemský je tento přístup k tomu, co vám dalo život? Je to uctivé? Je to hodno toho, kdo hledá opravdový kontakt a očekává, že k tomu dojde? Neboť univerzální nekonečné vědomí není mýtický bůh popisovaný ve Starém zákonu. Je to všudy přítomná, nekonečná, mocná realita, která se projevuje svou vlastní tvořivostí, inteligencí, rozvojem a láskyplnou péčí o vše, co ona přivedla k životu. Musíte pochopit, že se k tomu nakonec přiblížíte, i když budete ještě na zemi, poté, co vstoupíte do vznešených dimenzí, poté, co se vaše magnetické emoce rozpustí nejen ve vaší mysli, ale také ve vašem podvědomí a v solární pleteni. Nejprve přijdete do kontaktu s Otcem, Matkou, božským životem, který je vždy aktivní v celém vašem systému a ve vesmíru. Pamatujte, že on je v rovnováze v nekonečné univerzální dimenzi a je aktivní ve světě. Otec aktivita stanoví cíl. Matka láska rozhoduje o tom, jak rozvinout plány na podporu nejvyššího dobra pro to, co se vyvíjí, uzdravuje nebo je ochraňováno. Nespočet lidí řekne, že výše uvedená tvrzení jsou pouze výplody představivosti. Mohou se smát, jak chtějí. Ti, kterým se podaří navázat kontakt s vědomím Otce, Matky života, jiným jménem pro božské životní vědomí, ale vyjadřujícím jeho dvojí kvalitu, si ověří, že výše uvedené je přesným popisem duchovního vývoje, jenž následuje po takovém kontaktu. Vracím se k vaší meditaci. Nejprve, než se pokusíte vstoupit do meditace, zapamatujte si následující modlitbu, aby se její slova stala vašimi vlastními. Když jste úplně uvolněni, začněte svou meditaci touto modlitbou. Říkejte ji pomalu a zobrazte si význam každého slova, abyste mohli vstoupit do vědomí slova a umožnit energetickému vědomí slova vstoupit hluboko do vás samých. Během pronášení této modlitby byste měli zavřít oči a nasměrovat svůj pohled na čelo. Otče, Matko, živote, ty jsi můj život, má neustálá podpora, mé zdraví, má ochrana, dokonalé uspokojení všech mých potřeb a má nejvyšší inspirace. Prosím tě, abys mi odhalil pravou podstatu sebe sama. Vím, že je to tvá vůle, abych dosáhl úplného osvícení, abych si mohl lépe uvědomit tvou přítomnost ve mně a kolem mne. Věřím a vím, že je to možné.
Věřím, že mě ochraňuješ a opatruješ v dokonalé lásce. Vím, že mým konečným cílem je vyjádření tebe samého. Vím, že když se k tobě obracím, jsi dokonale vnímavý k mým slovům, protože jsi univerzální, milující inteligence, která tak úžasně vytvořila tento svět a projevuje jej ve viditelné podobě. Vím, že když tě žádám, abys se mnou hovořil, promítám paprsek světla mého vědomí do tvého božského vědomí. A jak poslouchám, ty procházíš mým lidským vědomím a přicházíš stále blíže k mé více a více vnímavější mysli a srdci. Svěřuji svou bytost a svůj život do tvé péče. Pokaždé, když říkáte a zobrazujete si slova této modlitby, vytváříte formu duchovního uvědomění, které bude silnější a vyšší ve vibračních frekvencích, protože skutečný význam modlitby se prohlubuje ve vaší mysli a pozvedá vaše srdce a vnímání. Po modlitbě se uvolněte ještě hlouběji a nechte svou mysl vyčistit co nejvíce. Pokud se vám objevují myšlenky, procítěně opakujte: Božský živote, nebo Otče, Matko, živote. A znovu sklidněte svou mysl. Po mnoha měsících upřímné meditace možná zjistíte, že ve vašem těle náhle proběhnou záchvěvy, trhavé pohyby, jako v člověku, který spí a náhle se probudí. Pokud se vám toto stane, buďte vděční za to, že vaše vědomí prochází bariérami, jež jste vytvořili a které zapouzdřují vaši duši. Když cítíte, že vstupujete do jiného hlubokého stavu vědomí, tak hlubokého, že sotva dýcháte, vězte, že začínáte dosahovat svého cíle. Na konci vaší meditace vždy děkujte s radostí a vděčností. Pamatujte, že nic, co si myslíte, řeknete nebo uděláte, nemůže v žádném případě omezit to, co je vědomí Otce, Matky, života. Jakýkoliv skepticismus však bude tvořit bariéru mezi vámi a Otcem, Matkou, životem. Chci vás varovat, když se snažíte uklidnit svou mysl a své myšlenky, můžete se cítit nepohodlně, nedobře. Můžete pocítit určité fyzické nepohodlí a dokonce i strach. Je to proto, že nejprve narazíte na černou zeď svého vlastního vědomí. A to může být velmi znepokojující, i dokonce bolestivé.
požehnejte zážitek a požádejte Otce život, aby vstoupil do vašeho vědomí při příštím spojení. Potom vstaňte a otočte se zády k této zkušenosti. Když vidíte, že konečně vstoupíte do ticha, pak zůstaňte v klidu, protože víte, že jste nyní vstoupili do toho, čemu by se dalo říkat svatostánek, neboť jste konečně v kontaktu s Otcem, Matkou, životem ve vás. Potřebuje to nějaký čas, než se tato vysoce duchovní zkušenost ticha stane každodenní rutinou. Nezapomeňte, že máte životní zátěže ega, kterých se musíte zbavit a rozpustit je. Ať už během své meditace cokoliv cítíte nebo si uvědomíte, po jejím skončení očekávejte, že pocítíte rozdíl ve vašem současném životě. Pamatujte, že očekávání je forma vědomí a že tím, že něco očekáváte, otevíráte pro toto cestu, kterou bude vtaženo do vašeho života vše, co potřebujete nebo co máte vyřešit. Pokud necítíte nějakou novou lehkost v mysli, navzdory vašim upřímným očekáváním, nepopírejte změny a nepochybujte o jejich možnostech. Pamatujte, že vaše vědomí je elektromagnetické, stejně jako vaše fyzické tělo, a je základem všech vašich životních zkušeností. Vytrvejte v očekávání, tím zvýšíte sílu, energii svých forem vědomého očekávání, která přitáhne projev toho, co očekáváte. Vědomí Otce, Matky života může být vtaženo do vašeho individuálního vědomí pouze vírou, upřímným očekáváním a ochotou otevřít se očištění vašich emocionálně magnetických impulzů, toužení, odmítání. Kolik z vás v současné době zahajuje tímto způsobem meditaci a ukončuje ji očekávajíc změnu? Kolik se jich nechá odradit po prvotním projevu určité změny, následované obdobím něčeho? Mějte na paměti, že jsem vám řekl, že jste vystaveni rytmu vzestupných a sestupných období. Když jste dole, tok božského života ve vašem systému klesá a vibrační frekvence vašeho vědomí klesají také. V důsledku toho je kontakt s vědomím Otce, Matky života během těchto časů téměř nemožný, zvláště v počátečním období. Na začátku hledání pravdy během své meditace jste většinou v kontaktu s vaším podvědomím a zjistíte, že dojde k dráždivému oživení všech starých myšlenek a starých negativních vzpomínek, o kterých jste si mysleli, že jste je již zvládli. Když dosáhnete svých výšin,
objevíte oživení svého duchovního já a budete se z toho radovat. Vaše meditace budou v kontaktu s vědomím Otce, Matky, života pozitivnější a produktivnější. Pokud máte odvahu vytrvat a trénovat se v sebedisciplíně jak pro špatná, tak i pro dobrá období, nakonec zjistíte, že špatná budou méně špatná a všechny bývalé deprese zmizí. Pamatujte, že každý okamžik vědomé modlitby vás přiblíží k vašemu cíli, i když si toho nemusíte být plně vědomi. I přesto se dějí věci pro vaše nejvyšší dobro. Věřte tomu.